Ungaš, kdo má pipíky? Největší pipík má... Tady, pán. I am support. Má boty, vole, normálním tenem. Oni mají Jerry VM, jsem dlouho neviděl. Se skinem. Teď jsem to myslel. Ne, to někdo nová hůkno, prosím. Celkem velký brz na ně. Volga nepotřebuje buff load. A jo, mě zabil support, mě zabil support, vražko! Heroes tonight. I'm coming. Trist. Jiné bomby.
Jde po mně, vole, zrovna. Čím ti to pomohlo, ale jinak dobrý. Co ne? Fuck. Pojď. Pojď na velký obráčko! Podajte mě. Děkuji. Give me some assistance, global assistance, bro. Far away, bro. Far away. Don't run from me, please. Mám to, vytvoječka z... Čupko. Budu defenzivní. Jdeme do toho, toto. Si nepamatuju, na jakém tlačítku mám co, víš, takže...
Ciao, non ho alzato il damage, insomma. Nemám furt čestku, to je to největší sračka, že já... Gang. Ale ne, nejde o to, že tohle a tohle by mohlo ganknout. Aspoň jeden pál, bráško. Bráško. Škoda. To ten nestihl x dosnout. Bereško, ne. Zonia, kde je Zonia? Potřebuju hodinky. Trest by měl být už silnější.
Škoda, že už to nedává jak dřív všem prostě. Přespěj tu. A nemám furt spoly, vražko! Pozdě. Ale máme Everfrost. Tříkneš, protože jsem debil, co má hodinky a nepoužil je. Teď nevím, na kterým tlačítku mám co. Myslím, že na tomhle budu mít toto teďko. Pozdě mě, bráško. Na jedničku teďkon, tak budeme stavět hodinky. Trist free push, ok. No, přeští ruky asi to zní trošku. Ale to je se tam Morgana tam celkem hodila. Nemohejmra. Uno pixello, bitch. Bro, bro, like. Yay! Yay!
Braško, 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 braško. Braško, braško, braško! Never saw me! Never saw me here! To je tajný toho dinky. Now you can end. Víte, to trochu zvrtává na Aram. Mi se to zvrtává už na Aram. Mi se mi to přestává líbit. Můžu dělat visit here teďkon. Varda. Pidolu. Give me five. Give me dolly. Je tady vzali vizi kokosy. No, já jsem to chtěl vzít, support. Forever. Já jsem support, supportíček, tuda, tuda, dva, dva mám, tuda, tuda. Já jsem tady ten nabuzděný kokos, já jsem vzadu. Běž nabuzděný kokosní. Nevadí. To je další double, ještě jeden. Tady velký jel. GG.